krávo! Já ti to přeju. To nevypadá korpo. To úzko. Jste blázni. Akorát se přitom nezamotat. Máš tam to nějak vyfocení. Nadělá kamerový show. Počkej, ty jsi to natáčela? Jak najel? Počkej, to fakt natáčí. On mi namasíroval filet, co jsem měl v obědu. Bylo dobrý? Jo. Tak tam dlouho nezůstane. Siku, hovado na zádech. Tak Pepe. Já ti udělám ruku na záda. Krobák. Krobák. Minutku. Pepe, Mě to nejde stopnout. co bylo to, co jsi dělal ty? Aby byl krobák dokonalej. Počkej, co to? To bylo docela dobrý, ale. Neny. Neny. Ty debile, něco černýho. Černý velký slizký hnusný, pojď do vody pryč. Já se toho bojím. Černý, něco černý slizký hnusný, mám tak se ti to bylo nohy. Ale už ho to táhne ke dnu. Vidí tam vzduch. Vidí tam vzduch. Neříkej. Po hlavě. Ne po koulích. Pocákal toho vodou. Ty vole. Tak pojď. Tak pojď. Naskoč. No nejdu. Mně se vám taky nějak nechce dneska. No, Zuzana! Ty, Rustiku, taková dělovka. Co vidíš tam? To byl maximální Ty vole, propad. ještě, že mám ten mobil schovaný pod sebou. Kde se smršťujou boty. Na puštěně schovaný. Prý jsme